No už to jede. Je to super ta voda, úplně perfektní, jo? Lepší jsme si to naplánovat nemohli. A za to, že nemáme... Co? Ticho, mají tu záchody. Nemáme ručníky. Převlekací kabinky. A za to, že nemáme deku ani ručník. Mají tu naprosto všechno. A nemáme deku. Akorát ručník nemáme. A deku. Ale to nevadí, uschne, protože je teplo. Jak slunko tam je na obloze. Mhm. Maminko, já se bojím, tam jsou ryby. Dívej se, kde on jde. Proč jdeš tam? Nech ho, ať se... Hlavně, že připravil. Ježko, mi oči zase. On musí mít něco... Ale ne, hlavně, že on říká, jak to těším do vody. Neřví. Je to špica. Nádher. Takže taky. Lepší jsme si to. Těšíš tak? No, počkej, jdeme hlava. Já se bojím, ale to se vidí. Tati, počkej, Kevine, jsi snáčka, jdeš? Jdeš? Kevin! Neřví. No pojď. Tady je ryba, mami. Tady je ryba, kša. Jdu pryč. Ne. Taká malička. Ale z toho bojím. Tam musí být ryb, mami, já se bojím. No to víš, že je tam plno. Nech toho. Pojď. Ne, ale pojď tady, že tam jsou ryby. Velké. Tady já se nebojím, ale ryby. Čekaj, tady nejsou. Ne, já se bojím, se potopím. Čeho? Když se potopím tady, tak jdu za tebe. Tak dělej, já se počkám. Ale nejsi plná voda. Dívej. Vidíš? Je teplá. Dělej, lemre. Možná to špek. Tak podívej se tady, potop se tady na ty dva schody, tady jsou ryby. Ty maličké, tu. Tady nebo tady na tom schodku. Jo, ale víš co, je to nepříjemné. Ale já se toho bojím. Je nepříjemné, že když se zavnitř potopíš, nevidíš. Ale já se bojím těch ryb. Ty ryby tě neodpůjde. No, tady můžeme stíkat, víš? Víš, já už tam se vidět. No, tak to vypadá. Jdeš k ním plavat, Kevine. Tak k ním doplavej, než jak umíš plavat. Tak dělej. 50, 49, 48, 48.